Znáte takový ty chvilky, kdy je na vás někdo naštvaný kvůli tomu, že jste mu něco neřekli, obzvlášť když jste třeba někam odešli, nebo někam jeli, nebo prostě z nějakého místa se přesunuli někam jinam a nikomu jste to neřekli? Já to znám. A dneska jsem se to rozhodl trošku povýšit na vyšší úroveň a odletím extrémně daleko, aniž bych to někomu řekl. Jako většina mých videí, tak i tohle z toho začíná na letišti. Já už tady koukám na moje letadlo, který mě přesune daleko za oceán. A nejvtipnější na tom je, že jsem to fakt nikomu neřekl. Ani rodičům, prostě vůbec nikomu. Horší je, že všichni ví, že jsem teďka na cestách, ví, že jsem v Barceloně, ale myslí si, že teďka z Barcelony už se budu vracet buď zítra nebo pozítří domů. Jenže ona to není úplně pravda a já jsem teďka na letišti a frčím pryč. Ale musím si vymyslet, protože blbý, já jsem vždycky plánoval, že tohle video udělám tak, že poletím přes noc. Takže oni si budou myslet, že spím a já zmizím. To můžeme udělat někdy jinde. Ale takže, jestli se na to díváte všichni, co mě znáte, tak prostě nevíte, jestli spím nebo jsem někde pryč. Ale dneska letím přes den. Takže budu muset napsat zprávu lidem, kteří mě jako pravidelně píšou nebo jsou se mnou v kontaktu, že třeba jdu do Národního parku, kde nebude signál a pár hodin tady prostě nebudu a že se ozvu večer a pak je večer překvapím. Takže to je teďka můj plán, asi to napíšu jenom rodičům. Nikdo jiný mě nemá rád, nikdo jiný mi nepíše. Tak jo, já jsem oficiálně přistál v New Yorku, což je šílený, prostě poprvé v životě jsem v Americe, přistál jsem v New Yorku, nikdo o tom neví, že jsem tady, všichni si myslím, že jsem prostě v Evropě, v Barceloně. A já teďka musím sehnat SIM kartu na těch pár dní, co tady budu, hlavně z toho důvodu, že tady je teďka sice 2:45 odpoledne, ale v Česku už je 8 večer. A já bych rád se dostal ještě někam na Manhattan, na Times Square a tam prostě facetimoval všem, já vlastně jsem tady. A na to potřebuji data a potřebuji se tam dostat nějak jako v rozumný čas, abych nevolal všem, když budu spát, že jo, v Česku. Takže rychle prosím kartu na terminál 1 a pak směr Manhattan. Mám SIM kartu, neomezený data. To je ta úžasná večera. Zařizuje a já pofrčím směr Manhattan. Jsem zvědavý na reakce ostatních, každý za mnou. Jo jo, já jsem si myslel, že už to bude jenom sranda, ale ono ne. Protože mi tady nefunguje karta. A to je průser, protože já nemám žádnou hotovost. Takže jsem si musel jít vybrat. Naštěstí jsem si teda vybral, ale a to fungovalo. Výběr z automatu normálně nebo z bankomatu fungoval. Musím ale přijít na kloub k tomu, proč mi nefunguje normální karta jako na placení, jak se tomu říká, bezkontaktní. Tak, to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Ale kartu na data už mám, takže teďka rychle na Manhattan. Ta cesta by měla být něco kolem hodiny. Já snad tam budu za chviličku, abych mohl všem volat, že jsou v New Yorku. Pravý New Yorkský metro. Cítím se tady jako v Matrixu, jak kdybych tady měl za chvilku bojovat s agentama. Taška už začíná něco tušit a píše mi, jestli je všechno v pohodě, protože v Česku už je 9:45 a já ještě pořád jsem typický klasickým New Yorkským metru. Ale za chvilku už budu na tom Manhattanu, tak za chvilku už budu volat domů. Snad to netuší nějak extrémně moc. Já jsem vylezl z metra a tohle jsou moje oficiálně první kroky. Ej, šílený. Ej, šílenost! Ale teda je tady šílená zima. Jsem se vzal sebou čepici a rukavice, musím to vytáhnout z tašky. Je tady extrémní zima. Times Square.
a musím rychle všem zavolat a už jim říct, kde doopravdy jsou. Je to šílený, je to fakt tady úplně šílený, tyjo. Čau. Dobrý. V New Yorku. Fakt v New Yorku. Na Times? Že co? No? Jo? Já jsem v letadle, no. Já jdu za vám, mám se ještě. No, a hezky zavolej. Jo, dobrý. Čau. Čau. Já volám mamce, kde jste? A jo, čau. New York, Times Square. No. Co? No. Před chvilkou. No? No, já jsem byl v letadle, no. Že co? Potom si řeknem. Jo, jo, jo. Tak čau. Potom zavolám, čau. Já je skoro vůbec neslyším, tady je extrémní hluk. Já si je možná dám do sluchátek a zkusím nahrávat obrazovku, ale podle mě to vůbec nepomůže. Samozřejmě kvůli sluchátkům nebyl slyšet absolutně žádný zvuk. Vzbudil jsem ale ještě babičku s dědou, děda ten byl totálně nadšený z toho, že jsou v New Yorku, babička ta v podstatě ani nevěděla, kde to je, ale klasicky se prostě zajímala o to, jestli mám co jíst, kde mám spát, asi mě teplo. Mám všechno, mám. Jo, mám všechno. Ah, já už si to kráčím ulicema New Yorku směrem na můj hostel. A dám si tam věci, abych nemusel tahat ten obrovský batoh, co mám na zádech, a pak se půjdu projít. Asi někam, já nevím kam, prostě budu brouzat po Manhattanu. Já to tady znám jenom z filmu, jenom z Marvelovek a prostě budu koukat. Já doufám, že z toho videa aspoň něco máte, aspoň podobný zážitek, aspoň trošičku jsem na vás přenesl to, jak to vnímám já, to, jak mě pobavilo, jaký byly reakce. Momentálně mám úplně zaplavený Instagram zprávama a úplně vším. To jsem zničil, já jsem nedával storyčko, já jsem naposledy dával storyčko včera v Barceloně a teď jsem tam hodil tady z New Yorku a málo mě to vybuchl ten telefon. Twisting the night away. Twisting the night away.